Počkej, dopni mu to. To nevadí. Ty jsi vtipná, ty vole. To nevadí. Tak jsi říkal, že máš dobrou pojistku. Jo. Máte pepky. Počkej, už mi něco věžičky do ruky nebo lžice. Kde? Pojď tam víc. Zastavte se! Pust! Ty schovat se do záda. Já si od startu sám, jo? No. To je ono, paráda! To je super! To je ono! No to je paráda! Zastavte se! Pust! Půlku ještě dozadět. No dobrá. To je ono, výborně, paráda! Super! Super! Zastavte se! Pust! Konec! Výborně, paráda! Super! Hele, a kdyby se třeba otočil a chtěl utíkat, tak si zakousne. Kam? Buď to mezi lopatky, Můžu se hnout, když zůstane. Můžu se hýbat, když leží. No, my jsme se nehybala. Jo. Mám ho napadnout jako. Ještě jednou. no zkus to ruku za to, no. To je paráda, výborně, super. To je klasika. Zastavte se! Pust! To vůbec neuteklo. To je ono, výborný. Parádička. Zastavte se! Pust! Konec! Výborný, paráda, no ty jsi šikovný, děkuju. No ty jsi byl šikovný, no ty jsi byl šikovný kluk. 200? Můžeme si ho vyfotit. 200? Můžeme si ho vyfotit. Jo.